Simone, kdo byly ty dívky? Dívče gymnáziu. Jede taky k Máchovu jezeru. Náhoda. Nemám rád takové náhody. Pívat se nesmí, smát se nesmí. A nakonec se nebude ani moc promluvit. To je otrava. Co jste to řekl? Když jste to slyšel, pane profesore? Trvám, aby nebyl puštěn k maturitě. Uvedl mě v posměch a navrhuji, aby byl vyloučen. Za 24 hodin jsem za hranicem. Ráno v 6 jede rychlík do Hamburgu. Hanzo, snad bys, prosím tě. Ty mlž, hrdino. Já už chci dávno do světa. Hamburg třetí. Ty jsi se zbláznil, člověče.